Tak dobrý odpoledne, já jsem Vlasta Zíma a pracuji v součásti týmu, který se stará o registr české domény. A vítám vás od druhého ročníku této přednášky, ze které vstávají denkou Brunovi hrozou vlasy na hravě. <laughs> ještě ne, jo. Uvidíme. A, úvodní prohlášení. E, nejsme žádná skupinka matlalů. E, hrozně se snažíme, aby jsme ty chyby nedělali, přestože tady jich pár ukážu, to jsou ty, co se dostali až na produkci. Co všechno děláme, tak to jsem ukazoval na svý linský přednášce, kterou najdete na našem webu. A jediný, co jsem doplnil k letošku, tak, že vlastně hrozně dobrý je, že používáme GitLab issues a deployments, protože vlastně na základě nich jsem byl schopný celou tuhle přednášku zrekonstruovat zpětně, protože si to úplně všechno nepamatuju do podrobností. A Začneme tím, co jsme letos teda vlastně všechno vyváděli. Uh, největším příspěvkem letošního roku byl administrační systém FERDA, který jsme rozvíjeli dál, což souvisí vlastně s nějakou modularizací FERDA jako takového, který ho postupně jako porcujeme na jednotlivé služby z toho molochu, který vlastně vzniknul před nějakými 15 lety. A Jedním z hlavních bodů dneš letošního roku tak byl systém na ověřování držitelů, úplně nově napsaný, kterýmu říkáme verifikace. Tak, kdo z vás má českou doménu? No, pár lidí tady je. A kdo si četl pravidla českých domén? No, to je dost méně, <laughs> Tak součástí pravidel jsou tyhle usnesení. A ty právě vlastně jsou teď součástí toho systému verifikací, kde vlastně můžeme vyzvat uh, uživatele k tomu, aby prokázal, že je tím, kdo to díže je. No, pokud se tím postižený tímhle procesem, tak vás odkážem na náš nový web, který je služený právě k tomu ověřování. Tak a teď k letošnímu roku. Začneme v lednu, kdy jsme uh, se naučili, že dva e-maily jsou víc než jeden, protože koncem loňského roku jsme dostali nějaký hlášení o tom, že některé e-maily posíláme dvakrát, tak teda po Vánocích, když jsme se konečně dostali zase do práce, tak jsme to začali řešit, tak jsme se podívali, jak často se to děje. A zjistili jsme, že od 1. prosince se to začalo dít nějak jako mnohem víc než předtím. Tohle teda výpis počtu e-mailů, které měli víc než jeden pokus o odeslání, což teda může být jako chyba nebo tak, ale ten skok je docela zásadní. No a 1. prosince se dělo to, že vyšla nová verze moje ID. Tak to je jednoduchý, ne? Tak za to může moje ID. Tak to je jednoduchý. Tak se podíváme, co to bylo za e-maily. Zjistili jsme, že se to netýkalo jenom moje ID e-mailu. Prostě všechny možné e-maily chodily v Takže ta chyba bude asi někde jinde. No. Uh, jak se vrací e-maily? V rámci Messengeru je vlastně tato je jednoduchá smyčka, která vlastně vždycky najde zprávy, co se mají odeslat, a pak jednu po druhé prostě odestílá. To je úplně jednoduchý, že jo? Vidíte tam někdo chybu? <laughs> no, tak se podíváme, co se děje postupně, když běží dva procesy současně. Tak první proces začne, odesílá nějakou zprávu, aktualizuje, není čas odeslání, všechno v pohodě, mezi tím se spustí druhý proces, ten si zjistí aktuální čas smyčky, aby nespracovával e, zprávy, co byly zpracovány jiným procesem od začátku. Najdeš zprávy k odeslání, první proces mezi tím skončí, druhý proces začne odesílat zprávu, zkontroluje čas odeslání a přeskočí. Že Tak to mělo fungovat, to je furt v pohodě. Tak se podíváme na to, co jsou ty časy vůbec. Ops. No, a používáme Postgres. Postgres má funkci now, která je vystavěná a ta má takovou zajímavou vlastnost, že ona vám vždycky vrátí ten samý čas v rámci transakce. Takže vlastně vrací ten čas toho začátku té transakce a dokonce té transakce dostáváte fůj ten samý čas. To třeba doby, že když děláte jako operace nad víc objektem v databázi, tak mají všichni tu samou časovou značku, což je pak super při nějakém dohledávání a podobně. No a co se nám stalo při tom odesílání? No tak. Uh, Proces 1 začal odesílat zprávu, čímž začal transakci, uložil si tu dočasovou značku. Proces číslo 2 si uložil aktuální čas. No, první proces skončil zprávu, druhý proces uh, začal odesílat zprávu, podíval se, jaké, uh, jaké, je čas tehdy. A pak zkontroloval čas, kdy se kontroluje vlastně, že ta zpráva nebyla odeslaná jiným procesem potom co bylo začata ta smyčka. No a tady vidíme, že vlastně jako došlo k chybě k porovnání, se porovnává vlastně ten čas, kdy se začala odesílat zpráva s tím začátkem smyčky a ne, kdy se vlastně odeslala. No, tak řešení bylo jednoduché. Jsme doplnili kontrolu i toho stavu, že jo, která jsme tam neměli, aby to bylo rychlejší. <laughs> tak, teď skočíme do května, kdy opravdu došlo k nasazení verifikací. 23.5. odpoledne se nastavili první verzi na produkci. To byl prototyp, takže vlastně jako, uh, jsme počítali s tím, že jako ne všechno bude fungovat skvěle. No, ale 24. května ráno jsme dostali hlášení od našeho helpdesku, že Ferda úplně nefunguje. To je dost problém, protože ten v té systém, který vlastně náš helpdesk používá Fujit, hlavně k řešení vlastně těch problémů, co uh, nám volají lidi, že jim něco nefunguje s doménama a podobné problémy. No, tak jak jsme t, pak jsme co se děje, tak jsme zjistili, že verifikace neodpovídají vůbec. A nějakým způsobem teda jako složili toho feru. Tak, tady musím začít od toho, že vlastně verifikace jsou napsané v Pythonu. Kdo programuje v Pythonu tady? Pár vás tady je. Kdo už si hrál s Asinciem? No, jaký to bylo? <laughs> no, moje, moje pocity jsou asi takovýhle, jako. <laughs> takže jak jsme se k tomu dostali? Uh, máme ponovnou knihovnu Fred Regal, která vlastně dělá nám klienta vlastně vůči registru pro Python a přes ní vlastně pouští, jako, pouštíme dotazy do registru samotného. Protože jsme moderní firma, tak asi dva roky zpátky jsme ji udělali kompletně asynchronní, takže už vlastně se nedá volat synchronně. A jediný způsob, jaký volat synchronně, je přes uh, async to sync webry, který ale udělá stejně uh, ten asynchronní vláknu uvnitř a vlastně to celé takové jako schovává, ten async. To fungovalo skvěle všude možně, uh, až do chvíli, než jsme to zapojili do GPC serveru synchronního, který používá vlákna. My ty vláknové věci moc nepoužíváme, takže tohle byl problém první. A tam vlastně to asynchronně nemůžeme tímhle způsobem používat, protože pak začnou ty uh, asynchronní tásky vlastně jim chodit odpovědi do jiných vláka, ze kterého vyvolalo a podobné problémy. Takže to se nedá používat dohromady. Takže řešení bylo jednoduché, že jo? Přejdeme na async procesor, který tu podporu má, všechno bude super. Uh, to znamená přepsat asi jenom jednu třídu, takže to bylo hned hotové. Databázy odložíme, protože jsme chtěli stihnout ten prototyp nasadit na, na produkci co nejrychleji, s tím, že to uděláme potom, až jako do první verze, že jo. co by se mohlo stát. No, zatěžují testy vynecháme, jde o aplikaci, prototypový mod, takže vlastně tam ani moc dat jako nepoteče a nemusíme to moc zkoušet. Takže vlastně jsme jenom zjistili, že jako na testu, že verifikace vlastně fungují tak, jak mají. Ona toho provozu se jako při tom testování samotný moc nevyvolá. No a po nasazení to zbuchlo. <laughs> a... Jedna důležitá poznámka u tohohle je, že vlastně součást toho zadání bylo, že do detailu kontaktu ve Ferdovi, tak se objevila tato ta tabulka dole, aby každého kontaktu Helvesk viděl, jestli ten kontakt bude v těch verifikacích. To je docela hodí, když pak lidi řeší, co, co mají s jejich zónou, tak jako co nejrychleji tomu operátorovi sdělit, že tenhle ten kontakt je prostě nějak řešený a že vlastně jako mimo tu zónu mohl skončit kvůli těm verifikacím, a to jako informace, kterou vidí poměrně rychle. No problém je v tom, že tohle se ale načítá teda při každém zobrazení kontaktu, uh, což se na helpdesku děje docela často a vyvolá to spoustu dotazů. No a co se teda stalo v backendu? Uh, když přijde nějaký požadavek na ten GPC server, tak my uděláme select for update, čímž zamkneme vlastně ten objekt proti jakýmkoliv změnám z jiné strany, že jo? To dává smysl pak ten proces dojede k awaitu, tam se přeruší, protože čeká na něco, Asyncio přepne kontext, začne zpracovat další požadavek, ten vyvolá select for update na ten samý objekt, ten začne vyslet na zámku a protože ta data není asincio, tak se na tom skončí, protože čeká, až mu ten select odpoví, že jo. No, takže když se sešel, sešel pár dotazů na tu samou verifikaci, tak se to zaseklo, to vlákno vždycky. A vlastně verifikace pak fungovaly na menším počtu vláken, kde je větší šance na to, že se potkají a pak to šlo rychle. Co jsme s tím udělali? Tak úplně to ráno bylo nejrychlejší prostě snížit fairu o verzi zpátky, aby se furt neptal na verifikace. A nahodili jsme vlastně základní funkci helpdesku. No, pak jsme udělali takový jako rychlý update asi druhý den, kdy jsme zvešili počet vojků. Ty verifikace byly ještě jako blbý v tom, že jak to byl prototyp, tak jsme si říkali, že tři vojky budou dost, ale na těch třech vojkách se ty to potkává docela snadno, takže jsme zvýšili počty vojků. A k Fredovi jsme přidali helvček, takže když Freda přestal odpovídat, tak se sám otočil. Takže jsme se aspoň rychle dokázali zbavit toho uh, uh, deadlocku. A verifikace s tím jsme ještě vlastně nastavili přísnější helvček, takže ty se otáčely, když tak docela často. Vzhledem k tomu, že to byl prototyp, tak vlastně Uh, rychlí, rychlý, ale nemoc dobrý. No a když byl teda ten týden čas, tak jsme udělali asynchronní databázi, aby jsme to celý dali dohromady. A asi za 14 dní jsme nasadili teda vlastně první verzi proto, nebo druhou verzi prototypu, která už asi nesundá ferdu. No, co nám zbývá, je timeout, protože uh, tak nějak jsme si říkali, že vlastně ty GPT služby jsou hrozně uh, Hrozně funkční a málo kdy se zaseknou. Takže vlastně jako... Uh, Nebudeme úplně řešit, že by jako přestali odpovídat, protože to se úplně... Ne, jako ne, Nemělo by se to úplně stávat. Jsme čekali, že buď jako nepoběží vůbec, anebo že odpoví jako rychle. A tohle zůstává tudu, to protože některé z těch metod, které takhle voláme, tak jsou docela dlouhý A vlastně se nemůžeme úplně dohodnout na to, kolik by ten timeout měl být, aby se to vlastně nerozbily z druhé strany. Tak. Ups. A po veifikacích ve verifikacích do srpna, kdy jsme nasadili první ostrou verzi. A tuhle ten web, tuto tu stránku už tady asi znáte, zde někdy tady ukazoval. To je stránka, která vznikla někdy začátkem loňského roku, tak trochu na koleně, kde ukazujeme vlastně to, co děláme už dlouhý roky. Že prostě jako v nějakých situacích nějaký domény prostě zablokujeme jako naším zásahem, z nějakých důvodů, které tam jsou popsané. Na tom seznamu bývá tak jako tisíc domén jednou, Většina z toho jsou nějaké různé pokusy o zjevně podle jejich názvu. Občas se tam objeví něco, co je novinářsky zajímavé, třeba web nečt 24. A oni se pak po té doméně začnou novináři pátrat, jako jestli funguje, nefunguje, jestli to je u nás nebo ne. No, a když se začali pátrat po této doméně, tak jsme zjistili, že na tom seznamu není, že jo. A věděli jsme, že je ve verifikacích, a ono ve webu jsou to je vidět, že ta doména jako není v zóně, to tam je napsané. A tak jsme začali hledat, jak to, že jako není na tom seznamu, když jako je v těch verifikacích, a zablokovali jsme ji my a víme o tom, tak kam se ztratila. No a nakonec jsme zjistili, že vlastně ve uh, starém systému verifikací, který opouštíme a který vznikl někdy před deseti lety, tak jsme používali dva příznaky, které tam dáváme k těm doménám, a to je ještě administrativně blokováno. A to je ten příznak, který vlastně hledá ten seznam, aby se vygeneroval. No, takže jsme verifikaci upravili, aby tam byly opravdu ty dva příznaky, co používáme, a upravili jsme ten skript, co generuje ten seznam, a od té doby se vlastně objevují i ty domény, které jsou v novém systému na tom seznamu. Tak. A Pokročíme do září, kdy se nám objevila další chyba ve verifikacích. <laughs> Objevil se kontakt, který měl 764 domén. To je docela dost. <laughs> a on nereagoval, tak domény skončily v automatické karanténě. No a pak jsme si všimli, že vlastně spousta těch domén není zablokovaná. To je takový divný, tak jsme začali pátrat, co se dělo. A zjistili jsme, že je zablokovaných jenom 64 z nich, to je takový divný číslo, co? To vypadá jako nějaký limit, že bychom tam měli mít. No, tak jsme pátrali v logách, jako kde je ten limit, kde prostě zmizelo, jako kde to bylo užíznutý na těch 64. Tam jsme nic nenašli. Tak došlo na test. Já jsem to zkoušel s nějakýma 102, domy dom a zjistil jsem, že jsou zablokovaný jen dvě. <laughs> číslo se snižuje, no. <laughs> no, uvnitř používáme Tým, uh, a dělíme to na balíky po stovkách. <laughs> a teď už máte všechny indici, abyste odhalili pachatele. <laughs> no, na chybu byla server a on zpracoval vždycky jenom ten poslední balík. No. <laughs> Takže jo, tohle už je opravený, to se podařilo celkem snadno, protože jediná chyba byla v tom rozbalování, všechno ostatní fungovalo. Akorát jsme to pak museli ročně dodělat zpětně. Ale dá se. No, a teď z jiného, z jiného soudku, Tomáš se tam veštívá. <laughs> jako spoustě uživatelů moje ID, pokud jste se nevypnuli ze spam listu, tak vám přišlo někdy začátkem září, do no, koncem června, tenhle ten mailing, že moje ID přechází na přihlašování přes e-mail. Tak to je super, nebudu si muset pamatovat to uživatelské jméno, které někdy vypadá strašně, obzvlášť když si člověk převed od nějakého registrátora. Akorát se zjistilo, že jako některým uživatelům to úplně nefunguje. A postupně se zjistilo, že jako to jsou uživatelé, kteří používají velký písmenka v e-mailu. Tak. Záleží na velikosti písmen. No, u uživatelských jmen ne. U moje ID, protože tam je to designový, protože moje ID byl zároveň doménový label, takže tam to bylo vypnutý. A kdo si myslí, že záleží na velikosti písmen u e-mailu? Kdo si myslí, že ne? No ono jako záleží. Je to napsaný v RCčku. A Což teda skoro nikdo neví a je tam jako velký doporučení toho, že se to nemá používat. A každopádně e-maily se v moje ID ukládali tak, jak byli na vstupu, což fungovalo jinak, než když se ukládali uživatelský jména, protože uživatelský jména jsme si mohli měnit, tak ty jsme vždycky přepsali na malý už na vstupu a vůbec jsme je měli pod kontrolou. A e-maily od uživatelů, abychom jsme nezdeformovali, tak jsme ukládali, jak jsou. No a na tom přihlašovací obrazovce, když se pak přihlašujete, tak se ten vstup, ten se zmenší a porovná se s tím, co je v databázi, což je super, to funguje uživatelských men skvěle, který jsme zmen zmenšili opředu toho e-mailu, který vlastně se uložil tak, jak uživatel zadal, tak to tam tak úplně super nefungovalo. No. Tak oprava byla jednoduchá, tam se akrát muselo opravit to porovnávání databázy. A snad to. Snad nebude mít žádný kol kolize nechtěný. Ale u mě jako jiný problém než tohleto. No, když jsem si přijal tuhle přednášku, tak se objevilo jako na našem kanálu, zásadním operativním, taková zajímavá chybka. V doménovém prohlížeči si můžete sloučit kontakty svoje. Pokud to najde, že máte jako víc kontaktů se stejnými datama, tak můžete vyvolat sloučení. No, to funguje skvěle, ale je tam takový limit od roku 2014, což bylo krátce potom, co, což bylo vlastně, když tato funkce byla uvedena, protože se to dělá synchronně, jak jsme to v té době dělali všechno, tak aby to tomu uživateli nevytajmotovalo ten prohlížeč, než to stihneme všechno přemigrovat ty data, tak tam byl nastavený limit na 500 objektů, když má navázaných, tak tuhle tu funkci neudělá. A napíše to tuhle tu příjemnou hlášku, že nás máte kontaktovat v případě, že jako překročíte ten limit, aby se to za vás udělali. No, tak to se stalo teďko na konci září, kde nás někdo kontaktoval a my jsme zjistili, že vlastně nevíme, co s tím dělat, a <laughs> ta diskuze v tom roce 2014, tam jako to skončilo u toho, a co teda vlastně budeme dělat, až ten limit překročíme? A už na to nikdo neodpověděl. <laughs> no, tak jsme udělali to, co bylo úplně jednoduché. úživatele, co má 520 kontaktů, na se, objektů na sebe namázaných. Zvedli jsme limit na tisíc. <laughs> a řekli jsme, no, ať to zkusí znova, což už prošlo. A teď by to mohlo dalších deset let vydržet, než bude mít nový hardware, který zvládne dvojnásobek. <laughs> ale, ale jestli, jestli si někdo založí tisíc domén a nepůjde vám to, tak my vám to sloučíme ručně, jako to fakt uděláme už. <laughs> tak. A nepíšeme jenom to, co je vidět zvenku. Máme i jako občas svoje jako interní systémy. A jeden z nich používáme vlastně pro zprávu dovolených a různých takových věcí, jako služebních cest, kterých je u nás málo. Teda, ne málo, opačně právě. No a před koncem roku jsme měli takový příjemný benefit, že když jsme si zadali dovolenou, tak se nás to zeptalo, jestli nechceme zažít ubytování. <laughs> Nakonec se teda ukázalo, že to nebyl benefit, ale že to byla jenom chyba. No. Takže bohužel ubytování na dovolení si musíme zažívat sami. No, co říct si závěrem? Chybama se člověk učí a od pondělka zase budu jako hledat, co se kde u nás děje, abych vám potom příští rok se Tak díky. Bez dotazů. Dobře, díky. No, já nevím, moment. <laughs> Může mít dotaz vlastně? Může mít dotaz. Dobře. Libor Peltan, já bych měl dotaz. U té první chyby mm -hmm. si říkal, že se objevila s prosincem. Tak co se tam dělo v prosinci, když za to nemohl moje ID? Jo. To, způsob, to, to, souvisí s tím, jak se vlastně odesílají e-mail z registru jak se odesílají z moje ID. Registr posílá velký balíky e-mailů párkrát za den, když to moje ID je odesílá průběžně. A k této chybě došlo, jenom když se potkali prostě ty dva procesy, co odesílali, na té jedné zprávě, na které se potkali. Takže vlastně, když ono odesílá 10 tisíc e-mailů na nás, oba dva ty procesy, tak ta chyba mohla nastat jenom jednou. Když to moje ID jak začalo krmit prostě těma e mailama furt, tak se tohle to vlastně mohlo dít průběžně. Když to předtím se vlastně jako to dělo jenom jako při těch velkých balících, což bylo asi třikrát denně, že jo? A nebo včas odešli registry pár mailů jako jindy, ale tam prostě jako ta šance, že se potkají, byla tak malá, že se to nestalo. Takže vlastně až jako s tím nepravidelným odesíláním moje ID, který začalo prostě házet maily food, tak tam se to prostě potkalo najednou víc. No. Ano. <hým> Takže pokud budu chtít krešnout moje ID, stačí mi udělat dva účty se stejným e-mailem, akorát jeden má na začátku velké písmeno? Hele, asi jo. A když se, když se o tom rozhodovalo, tak Zdeněk Bruna naslíbil, že jestli to někdo udělá, tak dostane kitku a čokoládu, takže... Pardon, ještě mohl byste se nám představit? Dobrý. Díky. Já bych se chtěl zeptat, jaký je účel těch dvou příznaků při blokování domem? Proč tam jsou dva? No, z historických důvodů. <laughs> tak jo, skončíme na dvou. Díky. <laughs> tak jo, díky, díky Vlastovi, díky vám a